Dobrý den, já vás vítám u našeho nového videa, kde si vyzkoušíme dva drtiče benzínový od společnosti Vary. Je to starý známý Rapido s tím, že vlastně dřív jsme měli jenom 850-kový motor a teď máme nově i 950-kový motor. Takže 850, 950. Je tam více výkonu, 223 kubíků. A díky systému, který si blíže ukážeme, šnekovýmu vlastně drcení, tak to drcení je velmi kvalitní, dobrý, výborně se s tím pracuje a to vám chci dneska na tom videu ukázat. Takže podívejte se na to, je to vlastně obdobný těm klasickým elektrickým drtičům, který se vyrábí v Číně, ale díky tomu, že tam je vlastně šnek, tak daleko pohodlnější, díky motoru výrazně výkonnější, nemusím nikam nic tlačit, samo to pracuje. Pojďme se na to podívat. Tak a tady máme vlastně motor Briggs & Stratton 850 s ready startem, takže zase automatický sytič, naše klasika, velmi dobrý stroj a Rapido vypadá takto. Takhle vypadá krásně ten mulč, vidíte, že ten mulč je krásně podrcený, dá se použít pod stromky, je to pěkný, a nebo hezky někam na kompost. Takže tady vidíte Rapido drtič s motorem 950 Briggs & Stratton ready start automatický vlastně sytič. A takhle nám to vypadá vevnitř, jo. Takže tam je nějaký soukolí. Podíváme se na to ještě blíž. Takže sundám hlavici. Vidíte, že vlastně uchycení je kompletně ve slitině, takže aby to bylo přece jenom kvalitně dobře provedený. A tady vidíme krásně ten šnek, jo. Ten šnek, který si to vlastně všechno sám podává a pracuje za vás. To je opravdu na vždycky. To je 1 cm, možná ještě silnější materiál. Výborná záležitost. Takže nejdřív si vyzkoušíme tuhletu 850, tu klasiku. Takže pojďme na to. Máme tady klacky takový docela 2-3 cm. Takže pojďme se podívat, co z toho krásně udělá Rapido. Schválně tam dám všechny. Ta práce je s tím velmi pohodlná. Nemusím se nějak zdlouhavě namáhat. Posuneme. Nádherný mulč nám tady vznikne. Dáme tam trošku víc. Abyste viděli, co to vlastně zvládá. Takže 4. Dáme 5 klacků. Pak si to vyzkoušíme i u 950. Vidíte, nemusím vůbec nic dělat. Jenom stačí takhle rozhodit. Ten mulč se krásně hodí různě, když to budete dávat, dejme tomu, do kompostu nebo kamkoliv. Výborná, výborná věc, výborný materiál. Perfektně se mi s 850 pracuje. A teď jdeme na silnější verzi. Takže vyzkoušíme. Přinesem si dřevo, ať tady máme nějaký klacky. Naštěstí materiálu je dost. Tak, stejně spustíme
Měl by mít automatický sytič. Voila. A jdeme na to. Musíme pět klasků jako vedle 850. Zkusíme jich víc. Zkusíme jich 7. Ať tam jdou stejně. To je, kdybych tam dával v průměru 6 cm. Ten výkon je znát. Viděli jste, že i když jsem tam dal 7 kousků, to bych tady nezvlád, tak nám to krásně podrtilo. Závěrem, komu bych to asi doporučil? Opravdu ideální na zahrady, kde třeba nemáte proud, anebo hlavně, když máte prostě toho drcení opravdu hodně. Protože ty klasický, elektrický, za takových těch 5-6 tisíc, to furt jenom vyndáváte a děláte to celý odpoledne. Tady já to zvládnu celý udělat za 2 hodiny. Je to práce pohodlná. Ten mulč je velmi krásně nadrcený, jo, že můžeme úplně v klidu dát na kompost a kompostujeme. Takže řekl bych, že jako velmi, velmi dobrý stroje. Vary celkově dělá kvalitní stroje, jinak vám to přivezeme, vyzkoušíme, zaškolíme vás, jak s obsluhou, co s tím můžete všechno dělat, jaký jsou možnosti toho drtiče a máme hlavně i servis. Takže cokoliv se vám stane, my se vás postaráme. Já vám děkuju za zhlédnutí videa a dívejte se na nás dál. Doufám, že vás bavíme. Musel jsem vstávat v 6, v 5.30, aby jsme to dneska zvládli. Naschle!